Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na další komiksovou knížku Star Wars, kterou tady vydal Egmont a najdeme v ní komiksy Válka na Shutorunu a konec her. Je to vlastně třetí a čtvrtý díl ze série Darth Vader, píše to Kieron Gillen, kreslí to Salvador La Roca a jsou vlastně poslední díly tady téhleté řady, jo? Takže tohle je finále Dartha Vadera. Abyste si to maximálně užili, chce to samozřejmě číst ty dva předchozí díly a chce to číst ten crossover z hlavní série Star Wars Vader se střelen. Tak, o čem to je? Stručný uvedení do děje, pokud se nechytáte, komiksy Dartha Vadera se odehrávají mezi epizodou 4 až 5, že jo, Darth Vader v epizodě 4 má roli takového spíš toho imperiálního podržtašky, Lucas ještě nevěděl, že tahle ta postava bude hitem, a pak máme epizodu 5 a v té už je Vader ultimátní badass a už je jakoby pravá ruka císaře a má pod palcem celý impérium. V téhle té sérii se vlastně řeší, jak k tomu došlo. Padla nám hvězda smrti, imperiální superzbraň, obrovský vítězství pro rebely a celou galaxii se tak jako začínají šířit ty jiskřičky toho povstání a zprávy, že to obrovský impérium není vlastně úplně jako nezničitelný. No a jedna taková rebelie právě vznikne i na planetě Shutorun, což je důležitá jako těžařská planeta, odkud má Imperium prostě spoustu kovů, bez které by nemohl fungovat. A tak na místo míří Darth Vader se svýma stormtroopama, aby tam jako urovnal tu situaci a dostane se do jako občanské války, protože tam je poměrně jako tradiční společnost, jsou tam různí baroni, kde každý má svoje doly, svoje těžební zařízení a vesele se to jako mydlí. Jednak je to akčňárna, kde prostě Vader se musí prosekat jako různýma davama droidů a vojáků, kteří tam na něho pobíhají, a jednak je to i politika, kde musí vybrat, koho instaluje jako novýho vládce té planety a musí urovnat nějak tady ty spory. Aby to celý nemělo tak jednoduchý a aby Válka na Shutorunu zapadla i do těch jako předchozích dvou dílů, tak už víme, že v Impériu se hraje taková hra o trůny. Máme tam frakce, kterým se úplně jako Vader nehodí do krámu a chtěli by ho zlikvidovat. A právě ty frakce tady začínají jako vystrkovat růžky a pomáhat třeba některým těm baronům. A na téhle série je super, že právě kombinuje jak tu politiku, tak tu akci. Vader tady má hromadu, nebo ten příběh jako sečte velmi příjemně, má hlavu a patu, vy tam vidíte motivace, vidíte tam růst některých postav, to se týká třeba jedné princezny, která tam tomu Vaderovi tak jako pomáhá, ale hlavně má spoustu takových jako nenápadných momentů, prostě scén, kdy ten Vader něco udělá, na někoho se podívá, který jsou jakoby nenápadný, pro ten děj nejsou nějak podstatný, ale jsou skvělý z hlediska celého toho Star Wars vesmíru, z hlediska toho Vaderova charakteru. Jo, vy tady z těch věcí úplně cítíte, že Gillen té postavě fakt jako rozumí. Nemůžu vám to tady úplně jako detailně vysvětlit, protože bych spoiloval, ale je to třeba scéna, kde jako Vader, když poprvé přijíždí na tu planetu, tak nese králi dárek, až zjistíte, co to je, tak to je jako bomba, to je jako jeden z nejlepších momentů celé téhleté knížky. A druhá věc je, když pak jako Vader jde přes takový jako most přes lávu a něco se stane, tak to, jak na to Vader zareaguje, jak se s celou tou situací vypořádá, tak je taky úplně jako skvělá. A jsou to prostě fakt jako cool Vader momenty. Jo, Gillen ho píše hrozně dobře. A pak je tady jako samozřejmě hromada akce, je tady i hromada těch klasických droidů, B2 a nulák, což je taková zlá verze, že jo, C-3PO a R2-D2. Já jsem je sice vzal na milost, ale přece jenom, když máte v každém sešitě x stránek, kde nulák pořád dokola háže variace na to, jaká je to legrace někoho zabíjet a jak se těší, až bude někoho mučit, tak opakovaný vtip přestává být brzo vtipem. Jo, jako někdy se ta hláška fakt sedne a hodí se do toho kontextu, ale někdy je tam dost nucená. Ale to je drobná vada na kráse, jinak jako výborně vystavěného příběhu s výborným Vaderem. Strašně se mi na tomhle líbí, že to není fakt jenom akčňárna, Vader jde, pokosí planetu vzbouřenců a odletí, ale právě to celé zapadá do kontextu toho, co Gillen vypráví od toho prvního dílu. Jo, zase to nějak úplně zamíchá tou imperiální politikou a pak to všechno vygraduje v tom finále. Tady chci spoilovat ještě míň, ale je to finále. A protože je to finále, tak se Vader musí vypořádat se všema, který mu v téhleté sérii skřížili cestu. Jo, musí si to nějak jako vyříkat s císařem, jak to, že ho chtěl nahradit, co tím chtěl sledovat. Výborná konverzační scéna mezi nima, kde vidíte, že ten Vader není úplně jako hloupej podrštaška a jeho patolízal, ale že prostě má svou hlavu. Máme tady jistý právě ty imperiální kliky, máme tady imperiální vzbouřence, máme tady doktorku Afru, která nám, že jo, v minulé knížce prchla z toho rebelského vězení a teďka má strach, že si to s ní Vader půjde vyřídit.
No a ten jako jde a musí je všechny nějak jako konfrontovat a ujasnit si situaci. Budu se opakovat, ale je na tom strašně super, že Vader nebo že ta knížka není podaná tak, že by Vader šel k jednomu protivníkovi, udělal jako to tušení silou a šel by dál, ale každá ta postava tady má co říct, každá ta postava má nějaký motivace, který dávají smysl, což je krásně vidět na scéně s prvním imperiálním důstojníkem, který ho tam konfrontuje v jeskyni. Ten si jako velmi dobře je vědom toho, co dělá. A pak to všechno spěje k tomu epickému finále a to je jako fakt velkolepý, to strká do kapsy poslední Star Wars filmy a i když jako hlavní záporák je relativně suchar, v tom smyslu, že když by se měl utkat s Vaderem na meče, tak je okamžitě mrtvej, tak je vždycky jako několik kroků před ním, má na něho nachystaný několik záložních plánů, je tam spousta fakt jako výborných scén a Gillen to celou dobu jako strašně skvěle graduje. Jo, tu knížku si fakt budete užívat a každá hrozba, která na toho Vadera padá, je jako lepší a lepší. Jsou tu silní momenty, takovou tu ličtější stránku komiksu táhne třeba ta doktorka Afra, Vader tam plní spíš tu akci, je tu spousta toho pletichaření a prostě pokud máte rádi Dartha Vadera, tak lepší komiks než tohle to s ním v češtině neseženete. Fakt tu Gillenovu řadu vřele doporučuju, za mě nejlepší Star Wars věc, co česky vyšla. V komiksech aspoň romány nemám úplně všechny načtení. Kresba Salvadora Larocky je super. Vím, že jako když dělal to Vader se střelem, tam jsem ho trošku kritizoval. A jak dělal jako Hanna a Luka tady ty filmové postavy, tak s ním jsem měl trošku problém. Ale jak tady má jako Stormtroopery a Vadera a postavy, které mají brnění a nemusí moc jako řešit výrazy v obličejích, tak mu to jde, případně jako řeší výrazy v obličejích postav, který si sám nadizajnoval a jdou mu kreslit. Je to přehledný. Akce má šmanc, akce má drive, vesmírné bitvy vypadají úžasně, tohle je prostě mainstream v čiré podobě a velmi, velmi to doporučuju, jo? Tohle je prostě povinnost pro všechny fandy Star Wars. Pokud jste náhodou dokoukali semka a ještě jste jako nečetli ani první díl Vadera, tak dal bych vám právě několik důvodů, proč se do toho pustit. Jo? Zaprvé je to kanon. Není to žádná knížka z legend, to, co se tady stalo, tak to platí, všechny filmy, videohry už z toho musí vycházet. Za druhé představí to doktorku Afru, prakticky nejlepší Star Wars postavu, která vznikla za posledních x let. Představí nám to spoustu zajímavých postav napříč galaxií, kdy si tady jako jistý imperiální kliky prostě verbují nový postavy, které třeba umí používat sílu a mohli by teoreticky nahradit Vadera, on se s tím musí vypořádat, jo, je to taková ta imperiální hra o trůny, prostě spousta politikaření a nemůžete nikomu úplně věřit. Je to výtečný přemostění mezi epizodou 4 až 5, jo, jak jsem říkal na začátku, ten Vader v těch dvou filmech má vždycky úplně jako jinou roli a tahle ta sérka vám prostě řekne, jak k tomu došlo. Má to spoustu výborných charakterových momentů pro postavu Dartha Vadera, který nemůžu říct, že by se nějak úplně vyvíjel, ale zjišťuje nový informace a spíš se vyvíjí jeho agenda, což je na tom skvělý. A je to poskládaný jako z několika uzavřených příběhů, který jsou místy akční, místy je to politikaření, místy je to spíš taková jako přepadovka a spíš se tam střílí blásterama, než by se sekalo světelným mečem. Prostě pokaždé je to něco trošku jiný a toho čtenáře to zabaví. A dohromady to tvoří fakt skvělý celek, který má jenom 4 knížky. Je to relativně krátká série, respektive 4 knížky plus ten crossover Vader se střelen. Vřele doporučuju. To je z dnešních komiksových bublin všechno. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.